Právě kajakujeme v kajkouře a potkali jsme delfíny. Nádherný. To je krásný. Jakože třeba mě skákali takhle třeba za motorovým člunem ve vlně. To taky bylo hezký a nikdy jsem je neviděla takhle zblízka. Furt to točí? Co jo, ne? Jo, jinak my nepatříme k té grupě. My jsme tady separated. My jsme se k ním jenom přifařili. Protože oni spotted delfíns. See you, enjoy your tour. Jo. Já už to vypnu asi, viď?